barevně vyladěný. Tady tohle Čapí hnízdo opravdu nejde přehlídnout. Sedím tady u cesty před kavalérem. A to dobrý. V předchozích dvou videích jsem vás provedla pobřežím jihozápadního Portugalska od Lagosu až po Zambujeiru. Dnes společně trasu dokončíme a dojdeme až do Porto Covo. Poté se vydáme na chvilku do vnitrozemí a pak se vrátíme zpátky na pobřeží, abychom si ještě prošli trasu z Carapateiry do Vila do Bispo. Tu jsme totiž při cestě do Porto Covo šli vnitrozemí. Sedím tady u cesty před kavalérem, jím mamaligu s kozím sýrem, jako vandrák, tady vegetuju, ale je to dobrý. Tady ty rákosy se hýbou tam zpátky, jste úplně tak zastrčená, mě ani nikdo neví, když teď projíždí auta. A to dobrý. Personalistka. Účetní. Je třeba si uvědomit hlavně ten kontrast mezi prací, kdy milion lidí chce po vás milion věcí a tady tím klidem, který člověk má. Možná nemám žádný společenský status teďka, ale mám ten klid. Jestli se tady nudím sama se sebou, nenudím, protože tady pořád něco dělám. Buď chodím, nebo vařím, nebo stavím stan, nebo jsem v restauraci, nebo večer volám domů. A tady jako vůbec není čas se nudit. A když chodím tou přírodou, tak fotím, což zabírá strašně moc času, tak přemýšlím o nějakých úhlech, z kterého to zaberu a tak, takže jako nuda tady rozhodně není. Tady je pořád co dělat. Tady je to naprosto barevně vyladěný. Modrý oceán, oranžový písek. Konečně mám jednoho čápa. Vlastně jsem asi několik hnízd propásla mezi Odesseix a Zambouzeirou. Jich má být poměrně hodně, ale strašně fučilo včera a já jsem tam vůbec nic neviděla. Ale tady jsem konečně aspoň jedno natočila. Tak aspoň něco. Ještě, že ten vítr fučí směrem na pevninu. Kdyby to bylo naopak, tak už mě to dávno odválo do Atlantiku. Při průchodu Almograve jsem nenatočila ani vteřinu videa. Oběd jsem si ale nafotit nezapomněla. Na západním pobřeží se mi zdály restaurace méně přeplněné a ceny příznivější.
Tady je to dobrý, tady bych teoreticky nemusela vůbec nikomu vadit. To je super, že je to uprostřed lesa a přitom je to takový jako otevřený místo. Není semka vidět vůbec žádné cesty. I ty lesy jsou jako perfektní, ty Borovice, na přespání. Moskva z Brna, to už je skoro můj cestovní talisman. Protože Moskva z Brna vydrží klidně i celý týden. Portugalský kozí sýr, taky naprosto výborný. Je takovej ponurej den, ale dobrá zpráva je, že mám umytou hlavu. Super. Nevím, co dělám, ale vymotala jsem se zase z Vila Nova de Milfontes až kolem 11. hodiny. Tak teďka to musím zvládnout do Portokovo do večera, kde mám ubytování, tak ať tam nepřijdu úplně pozdě. Jinak ubytování, protože se má zítra zkazit počasí nebo dneska večer. Já jsem si nevzala z domu žádnou pláštěnku a zítra je jeden den, kdy má opravdu celý den pršet. Tak proto jsem si vzala ubytování na 2 dny a pak už mají být jenom přehánky a to budu muset nějak zvládnout bez pláštěnky. Tak všimněte si, že dneska můžu jít kolem pobřeží a dokonce i mluvit do kamery. To je proto, že se utišil vítr. Včera mě to málem odfouklo. Něco do sebe i bez toho sluníčka. Je to tady pořád moc krásný kolem moře. Dobrý než jen chodit po těch klifech, tak si sejít tady dolů na tu pláž, protože tady je fakt jako co dělat a je to úplně jiná perspektiva, než když se člověk dívá z vrchu, tady vlastně chodit a být úplně blízko toho moře, mít ten kontakt s tím mořem, je to něco jiného, takže čas od času je potřeba sejít dolů na tu pláž a udělat si i takovej jiný typ zážitku. Sponzorem tohoto videa je Červená čočka. Pokud chcete být příště sponzorem vy, kontaktujte nás na adrese hajkyproholky@gmail.com. Dneska je to vaření takový adventure trošku. Už máme příliv, doufám, že než to dovařím, takže mě to tady nezaplaví. Tak časozběrný snímek už jsem dofotila, tak jsem to nevydržela, radši jsem se přesunula sem, protože tam to bylo opravdu divoký. Když jsem začala, tak to vlastně byl ten příliv jenom takový prostě ani nedosahoval úrovně toho kamene. A pak najednou se to začalo bouřit a
přicházelo to blíž a blíž ke mně, takže jsem si říkala, že už to radši dovařím tady. Tohle Čapí hnízdo opravdu nejde přehlídnout. Vypadá to, že ti čápi jsou vyloženě zvyklí, že se tady na ně každý dívá, každý si je fotí, takže vůbec ani neuletěli. Já jsem je ještě fotila schválně z dálky, kdyby náhodou měli uletět, ale to se nestalo, oni jsou úplně v klidu. To jsou ochočení čápi. Je čtvrtek 21. dubna 2022. Mám to ještě kilometr do Porto Covo a tím zakončuju přechod Rota Vicentini z Lagosu do Porto Covo. Dneska mě to trvalo, protože jsem se zastavila na pláži a celý den se šlo po písku, takže to bylo trošku náročný. Teďka ty dva dny, co se vlastně šlo, tak to bylo víceméně jenom po písku. Ale mám radost! Trvalo to 8 dní. Myslím si, že kdybych to šla 10, takže se vůbec nic nestalo. Ale dodržela jsem plán a jsem tady. Přiznám se, že jsem měla včera trošičku dilema, jestli dodržet ten můj původní plán a po dokončení Fisherman's Trail se ještě vydat na Historical Way a nebo zůstat u moře, ale rozhodla jsem se opustit pro neznámé to, co znám a vydala jsem se teda do toho vnitrozemí, protože jsem byla zvědavá, co tady všechno ještě uvidím, protože u toho moře už to znám, ale musím říct, že je to tady zase jiný a je to tady hezky. Určitě jsem si zase rozšířila horizonty. Procházím tady korkovými háji. Je to zase něco jiného. Tady ta rána ve stanu, to je něco neuvěřitelného. Tady je tak strašně krásně. Sluníčko se tady vkrádá do stanu. Si tady čtu knížku. V Rotě Vicentině. Tolik ptáků zpívá. Takový různý trilky. Kohout do toho se ozývá. Moře šumí zleva. Plná nádhera.
to tady užívám, ten klid. Já jsem, už to mám rozvolněný, už to mám celý přejitý a teďka vlastně se spíš tak jako flákám. Jsou tak hezký okamžiky, kde to člověk má. Možná na zahradce, já mám zahrádku. Také mám místo toho tady stan. Jednoho snímku, mohlo by to mít tak 12 sekund. Vymyslela jsem to místo Star Trails, protože Star Trails se musí dělat v noci, musí se k tomu stávat, co mě nechce, a tady tohle je mnohem lepší, protože to můžete dělat za světla. Tohle je poslední divoký místo na stanování. Zítra už bych měla spát v kempu ve Faru a potom už pojedu domů. Za mnou, tam v té zátočince, tam mám stan. Tady ten okruh mě fakt překvapil. Jsem kousek od moře a připadám si tady jako v horách. Chodit, protože ty pláže jsou úplně vyhlazený, není tady žádná stopa a já se projdu a najednou to zničí. Ale tomhle jsou pláže úplně výborný, protože mají strašně rychlou dobu regenerace. Přijde příliv a všechno je to zpátky. Neposkvrněné, tak jak to bylo. By mě jenom zajímalo, kdo bude zpracovávat všechny ty fotky. Tuhle cestu končím před torzem mého stanu v kempu u letiště Faro. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a pokud se těšíte na další naše videa, klikněte na odebírat. Děkujeme, že nás sledujete. Musela mě to paní servírka ukázat, co se s tím má dělat.